Ahoj, děti, podíváme se na stranu 46, je nadepsána opakování. Co pak si zopakujeme? Podíváme se do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Narýsujte soustavu souřadnic a řešte úkoly dle zadání. Tak je to opakování, tak si přerušte video, připravte si soustavu souřadnic a vyřešte dle zadání. No a za chvíli si porovnáme naše řešení. Tak, vše máte vyřešeno. No, pokud jste měli při ruce tečkovaný nebo milimetrový papír, tak jste na tom byli dobře. Já tady nemám ani jedno, ani druhé. Takže si nejdříve musím připravit tu soustavu souřadnic. Vezmu si trojuhelník s ryskou, narýsuji si jednu osu, no a nyní si natočíme trojuhelník tak, abychom mohli přiložit rysku tak a narýsovali pravý úhel. Takhle nějak. Výborně. Tak. Tohle ale ještě není soustava souřadnic, my musíme označit a narýsovat dílky. Takže nejdříve popíšeme osu X. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To by možná stačilo. Nyní ještě takhle. To musíme srovnat. Nulu na počátek té osy Y. Tak. A bezvadný. Tak a ještě popíši, takže tady to mám dobře. 1, dva, 3, čtyři, pět, šest. Jedná se o osu X. Tady musím ty jednotlivé body trošku protáhnout to od označení a označím dílky čísly. Tak a já mám připravenou soustavu souřadnic. Úloha A. Vyznačte bod A se souřadnicemi 3, 4 a bod B se souřadnicemi 2, 5. Tak, jak já to mám udělat? No, zase asi trojuhelník s ryskou, takže 3, 4. Tak, 3, 4. Takže já si dám tady takhle. Nejdřív to udělám obráceně na té y, -nové. tu jsem tady zapomněl popsat. Tu y souřadnici. Takže 3, 4, tak ještě si posunu nahoru. A tady někde nad tou trojkou si udělám takhle čárku. A tady druhá má 2, 5, takže na y je to 5. A 2, takže někde tady si udělám taky takhle čárku. Tak, nyní provedu na Ose X, to samé, tak čili ten bod A měl souřadnice 3, 4, takže takhle. Ještě porovnám. No, když máte, vidíte, ten tečkovaný anebo milimetrový papír, jak vám pomohou. A teďka 2, 5, ten bod B, tak. označíme. Výborně. Tak, toto je hledaný bod A, toto je hledaný bod B. Podíváme se na řešení. Výborně. Máme to shodné. Tak, tady je ta síť hustší. No, jdeme na B. V soustavě souřadnic vyznačte výhodně dva body K a L, výhodně. A zapište jejich souřadnice. Narýsujte přímku P, která bude procházet těmito body. Co to znamená výhodně? No to, aby se moc nenadřel. Takže já to třeba udělám takhle jednoduše. Vemu tady u jedničky, tady budu mít bod někde, bod někde kde je na, y, na x2, a tady třeba u té šestky. Tak teďka se natočím a uděláme, vyhledáme tu druhou souřadnici. Takže tady mám bod 2.1, a tady je bod 6.1. Tak zapíši souřadnice souřadnice bodu K, 2. jedna, souřadnice bodu L, šest, jedna, no a teďka tu přímku a tu zvládnu pravítkem, no a takhle mě tam jenom takhle to přiložíme, to by mohlo být to výhodně. Tak a máme přímku. B. Podíváme se, co je myšleno tím výhodně. Aha, tak oni to udělali tady takhle na Y2. Výborně. Tak fajn. Tak máte aspoň podobně vyřešeno. Já si myslím, že tady, hlavně v té části B, bylo možno mít více řešení, takže více řešení může být správných.